Ozzy a vítám vás u jedné hry. Ta hra se jmenuje Terrarie, zastreamuje za 10 euro, ale samozřejmě se taky dá stáhnout, jako všechno ostatní, no. Hej, mám teda koupenou. Doufám teda. Je to koupený. Mám totiž dvě. No, samolo se to asi tak, že já jsem si ji koupil. A než jsem si ji koupil, tak jsem tady v počítači měl tu staženou. Takže nevím teďka, kterou jsem to pustil. No, to je v podstatě jedno, fungují stejně, že jo. Takže si dáme single player a vytvoříme si takový charakter. Budeme to randomovat, protože no, bychom tady taky mohli být pak 10 let, že jo. No. Ono. To dva taky nejsou na závratní, ale zlatokopecký dědek, afroman, pane bože, co to je za charaktery, takže no, něco tam poklikáme, dost retardovaný háro, a třeba tohle, je jedno, jakou to bude mít barvu, no my to vytvoříme a bude se jmenovat Ozzy, třeba, nečekaně, jo. Ano, budeme, že to je jenom testovací set. No, dáme si medium a Ozzyho světík, LP, svítík, aha. Světík, no tak. No tak teďka se nám to generuje, a stále se to generuje a první díl bude o takový, dejme tomu, představení hry a pak se budeme zabývat těžením, hromadou těžení. Třeba napište do komentů, no, někdo prostě napište něco, co klidně i na Facebook, kde je můj kamarád a hlídkuje a napište tam když tak něco, jestli chcete třeba, aby těžil offscreen, nebo aby dělal všechno s váma. Třeba jenom když se stalo něco výjimečného, tak abych to zapnul, třeba když našel Pinkyho nebo nějaký ten sty. No, Pinky to je vlastně takový slime, který nemá skoro žádný damage. No, má takhle, no, dává 1 nebo 2 a vlastně je to takový bossík malej, který se dá najít normálně volně v přírodě a padá z něho jeden gold. A my jsme tady našli jedno orečko železa, což je závratný množství samozřejmě. Si taky to hodíme a otevřeme a hele, už máme spear, což je hodně dobrá věcička. Sledně vám to ukážu. Sice nemáme žádný epický, ale tímhle tím se voda a pak na začátek to dává slušný damage, takže dál máme shurikeny, to zlikviduju, to je strašný meč. Máme healy, budete healovat H, samozřejmě se to dají přenastavit. No a si vyrobím crafting table a hnedka vám řeknu proč. Vlastně craftíte tak, že položíte tenhle workbench a stoupnete si na něj nebo takhle do něj v podstatě. Já tam, když tam přijdete a zmáčknete escape. Je to teda Ečko, u vás by to mělo být escape, pokud si neměníte žádný nastavení. Tak, co tady uděláme a ještě vezmeme nějaký dřevo. Dřevo, protože si chci udělat palici. Vlastně, pokud to chápete. Sekerka je na všechno dřevěný, krumpář na všechno kamenný, prostě orečka, hlínu a tak, lopata tady vůbec není. No, pak je tady meč, to je na všechno živý, i na trávu. A pak je tady kladivo a to je třeba na tady to pozadí a na workbenche, truhly a takovýhle věci. Ale quick row, no máme. To mi ještě teda nikdy nestalo. Že by mi padlo dřevěný quick. Když quick mi padl PVN hammer. PVN hammer to je asi ten nejlepší kladivo ze hry. A pak je teda ještě Hamtrax, což je taková míchanina
jakože pily, vrtáků a ještě něčeho, nějakých duší z bossů a vlastně je to úplně všechno. Je to i, myslím, že i meč, ale dává to 30 damage. Ale pořád většinou na tom levelu se máme třeba pistoli nebo nějakou takovouhle laserovou gamu a mega sharka, což je takový, dejme tomu rotačák a no prostě je to rotačák. Ne, já bych to viděl, že vlastně kolik jsem začal, no. Je to tak 5 minut si myslím. A já bych to viděl, že bychom ten díl udělali tak 25 minut. Příští bychom dělali třeba 30 a v tomhle dílu bychom si třeba postavili baráček a třeba bychom nachli do podzemí. No, tak jakože tak a pokud rozhodně se zmíníte třeba u Arctic Combatu, pokud byste ho hráli a chtěli byste k nám do klanu. Někdy v nějakých případech budeme dělat třeba i livestream s fanoušky. Jestli vás všechny dám do přátel, co budou chtít a budu mít Arctic Combat a třeba vylosuju na random org nějaký třeba 10, nebo spíš 8, že budu hrát já ještě můj kámoš a ty budou s náma a proti nám budeme hrát jen tak proti sobě. Vždycky to budou nějaký jiný, jo? Ale to vlastně livestream, ale to je jenom co budu mít grafickou kartu. Úžasnou grafickou kartu, s kterou se vám vám umožní vidět hru Diablo z mého pohledu, 3 samozřejmě, na plnou grafiku a hru Skyrim z mého pohledu na plnou grafiku. Rozhodně všichni, co znají Donkyho, vědějí, co Skyrim je, že to víte. Jestli to nevíte, tak jste sakra nevzdělaný. To vás v té škole učí. Jo, a tohle je náš první nepřítel. To takový hnusnej zelený parchant. No je to taková základní jednotka, dostal jsem od něj takovou dardu jenom protože jsem na něj nemohl útočit ničím jiným než kopím a kopí jsem aktuálně neměl v ruce. Samozřejmě všechno se to dá přehazovat číslama. Pak jsou tady quick healy, quick mana, quick buff, to se dělá. Víte, M je mana, B je buff, H je heal, nečekaně, že jo. No a tak nějak to asi ovládáte. Je to takový, nevím, některý lidi říkají, že je to 2D Minecraft. Já říkám, že Minecraft je 3D Terrarie. Protože některý lidi vůbec neberou ohled na to, že Terrarie byla první. Jo, je to tak. Nevím, z Minecraftu budu natáčet taky. Ne, že by mě nebavilo. No, je to kopie zoufale pomalý. Ale lepší než drátem do oka. Hej, nepřeskakuješ, to se nesmí. No, myslím si, že kolik máme dřeva. No, obstačující množství. Ten se chýlí ke konci a hej, tady se mi to líbí, tady bychom pak mohli udělat nějaký hezký projekt. Jo, přesně tak. Gigantický castle. Natěžíme si suroviny, líp řečeno kámen. Dáme si z něj briky, dáme si sem nějaké praporky a šílenosti a šíleniny a tak různě. Teďka si zase base housem se nebudu nějak patovat, protože bude to base house vedojeně, a pak ho třeba necháme nějakým třeba tomu merchantovi nebo nursce nebo nějakým těm krávenám. Ty, co někdy hráli Terrarii nebo aspoň viděli let's play, vědí o čem mluvím, ale pro ty, co to nevěděli, tak od toho to tady je. Vlastně
samozřejmě tohle bude normální let's play, pak budu točit nějaký tutoriál, třeba jak na bose, nebo nějak takhle. A to bude asi tak všechno. Už bych to viděl, že už bychom se fakt měli zabydovat, protože stejně jako Minecraftu noci tady nejsou kdo ví jak milí. Samozřejmě jsou tady starý kamarádi zombíci, co by si chtěli pošmáknout na mým mozku, ale na našem mozku, pardon. A tak víte co, tak lepší se zavřít někam, než pak aby nějaký zombík měl baštu z vašeho mozku. Jo, samozřejmě, ještě jsem neřekl, proč zabijím ty slimy. Za prvý, protože by mě zabili a za druhý, protože z nich padá peníze a gely. Na to jsou gely? Fakt se mě na to ptáte? No. Jsou na jednu věc. A jednu hodně podstatnou věc jsou na torčky. Na tyhle ty. Tyhle ty jsem si nevyrobil. Ty jsem našel jenom někde v té tohle možná byly, nebo a nevím, padly z nějakých váziček. No prostě, potřebujete gel a nějaký dřevo, aby vám padla torčka. Takže abyste si mohli vykraftit torčku. Jo, přesně tak, taky se tady kraftí. Máte krumpáček do dlaždiček koupelně, šílenci do Minecraftu. Jdi pryč. Tady nechci. Jo, ten krafták, pane bože. Tak, vykraftíme si dvěrka. A jak by řekl někdo jiný, dřeve. Ano, moc oblíbený přeřek. A kolik natáčíme, tak 9 minut to bude, jsem puntičkář. Nemám rád, když si něco řekne špatně. Opa. Na tohle, co jsem fakt háklivý, jo. Rychle kraftíte, držíte pravý tlačítko a držíte ho prostě. A držíte a držíte a držíte a držíte a držíte, no. To byla prakticky jen takováhle kostka za chvíli. Příští den ho teda upgradeu. Den by tady měl trvat 24 minut. Ale teďka trvá asi jenom 10, protože když se přilognete, tak není hnedka ráno, ale je odpoledne. No takže bychom měli mít zhruba něco kolem 10 až 12 minut teďka. Schválně, jestli to odhadnu, pak se na to musím podívat, protože já jsem takový odhadovací expert na tohleto. Já to vždycky uhodnu. Kámoši říká, jak to vždycky dělám, že jsem úplně takový úžasný, třeba když se někdy sázíme, tak už vždycky vyhraju. Počkej, tohle jsem mi... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takhle. Ptáte se, jak jsem to spočítal, když tam ty bloky nejsou vidět? Se pejte mě. Já jsem to víceméně natypoval, tak ne. Pak budeme mít samozřejmě pravítko. Aspoň doufám, že nám padne struhly nějaký. A k čemu slouží pravítko? No, převážně k tomu, že vidíte bloky. Počkej, tohle se mi fakt nelíbí. Počkej, 21, 21, 21. Počkej, jsou 3, 21, 21, 21. Asi jo. A nevím, jak bych to jinak počítal, ale to je průse. To průse není špatný, není prostý. To je jenom nehezký. Ale já mu tak
šikovně. Jo, stovička je samozřejmě vysoká 3 bloky. Minecraftáci, pozor, odlišnost. Zapamatujte si to v těch svých hranatých palicích. Tak. A si říkáte, jo, to tam budu skákat takhle na ten crafting table, jo, jsem dobrý architekt a budu tam takhle skákat jak největší magor. Nebudu. Samozřejmě si vykraftíme tuto úžasnou věc. Nevím, někdo tomu říká platforma a já tomu taky říká platforma, protože tomu tak neříká jenom někdo, říkají tomu všichni. Co vás dím, až to vypadá jak. No, nebudu říkat to a tak. A prosím. No takhle se vlastně budeme rybat dolů. Ale pokud nespadnou do nějaký jeskyně. A jakož tady to se zrovna moc nevyvedlo. Ohledně toho, že jsem se usídlil nad tím blázincem. To mám ty šurikeny. Šurikeny v akci. Dáme té váza, to rozbiju hnedka. Zabit, čapnu, zabit. Au. Oči. Jsou nebezpeční strašně. Aspoň na začátku. No, spíš jenom na začátku, ale jakože... Všechno může být nebezpečný. Myslím, že se setkáme poprvé se zombíkem. Jo, samozřejmě ničení bloku tady zůstává. Jej. Zajímavé, jestli jsem se trefil. To se zjistí. Počkej, já to nehodlám zjišťovat až potom. Že potom by mě taky někdo mohl trefit do palice a bych z toho hebnul. Oh. A no tak tref se, pane bože. No počkej, ale... Děláme platformy. Dělej. Samozřejmě platformy vždycky nejdou pokládat do vzduchu, jo. Jenom takhle, když stejníš, pak už máte takový kamenný zdi a tam už pokládat nejdou. Parchanti. Ani nevím, od kterých formy terárie. Tetrapas. No je to moje hodně oblíbená hra. Konkrétně dřív jsem měl nahráno opravdu strašně nepředstavitelně moc hodin. No to je strašně pravdu, ale tak hodně hodin jsem měl 100%. Jsem si kopeme dál. Jak vidíte, ten svět neopojívá jako v Minecraftu na každém půl centimetru surovina. Ten svět opravdu velký. No. Cena šířkově, to je v Minecraftu větší teda, ale hloubkově rozhodně. Pak je tady třeba i peklo, tam spadnete a tam je hellstone vytěžíte, udělá si z toho kyber armor, prostě to bude s úžasným prostě plameným mečem, pak jsou tady různý kobalty, všechno možný tady je, to je šutrák, že je to šutrák, přesně nepotřebuji. No já říkáte si, ale počkej, když budeš stavit ten hra. No nevím, že to bude tak za miliardu let. No, to není možný. Hoši, kolik vás tam je. Ty, co tam vtipně děláte, když tam to sami. Ty vole. Sakra. Jo, třeba
to asi může říkat, to není sprostý. To je... Tohle to na líbí, je tam i truhla, takže... Takže lidičky, počkejte. Tohle tam nemá dosah, no počkejte se. No. Chceš mi říct, že tam mám spadnout a všechny je zabít? Ne. To ne. No teďka, když tam spadnu, tak je to blbost. To by byla neinteligence a všechno. Tak. Tak jo. Tohle bylo opravdu ninjistický. Hradě ani jsem nečekal, že to vyjde. Je to poměrně lehký, ale některý bossové, Ferrari, už jsou takový víc hardcore. Třeba Destroyer. Kdyby teďka bylo Destroyera, tak ho nevyvolám hlavně, ale ani bych si neuprtal, už bych byl mrtvej. Už máme naši první podzemní surovinu. Kopr, ano, je to tak, je to měč. Výborně. Konkrétně. Z celého touhle z toho vzdáleně obrovského lejnu. Než se nepokoušejte hádat, co z toho budeme mít. Počkej. Já to ukončím. No tak ale já potřebuji mluvit. No tak já bych to pro dnešek ukončil, ten video bude kratší, za to se omlouvám, ale pak to se dá dělat.